Jsme společnost BD Tech. Již více než 25 let působíme na trhu s moderními technologiemi pro živočišnou výrobu. Od roku 2006 vyvíjíme a dodáváme vzdušné plachtové stáje Proficover pro skot a ostatní hospodářská zvířata. Máme za sebou více než 20 realizací v České republice a Dánsku. Vítejte ve světě ideálních životních podmínek pro vysoce produkční dojnice. Vysoce produkční dojnice potřebují komfortní prostředí, které vám stáj Proficover zajistí za každého počasí. Prostor s vysokou kubaturou vzduchu zajistí prostředí bez čpavku a jiného zápachu. Vysoké boční stěny umožňují příčné větrání stáje a krytina působí jako stín stromů. Žádná jiná konstrukce vám nedává takové možnosti jako Proficover. Dokážeme zastřešit jakýkoliv rozpon stáje bez omezujících vnitřních sloupů. Stáj Proficover je jedinečná svou konstrukcí, nenásilným vzhledem v krajině a množstvím různých variant provedení. Střešní krytina disponuje gramáží 920 gramů na metr čtvereční.